Proklíbám dámy, poklona pánové. Je tady další díl Ušáku a jsem rád, že se u něj znova scházíme. Nebudu dlouho zdržovat. Jdeme na to. Víš, proč pán Bůh miluje ateisty? Protože ho ničem neobtěžují. A já si myslím, že Česko je zemí, kterou pán Bůh miluje. Měl jsem nějaký vzory. Kněze, kteří mě něčem imponovali. Ale tím největším vzorem to byl přesně Bolek ve filmu Zapomenuté světlo. Samozřejmě ani dnes nebude chybět úvodní rubrika, tedy domácí úkol. Krátké video, které pro vás připravil host, který už se usadil do mého nejoblíbenějšího červeného křesla. Dámy a pánové, ze studeného kostela se teď přemisťuji do horkého křesla Míry Bosáka. Neřeknu, že se těším, spíše se děsím, protože ten červený ušak mi spíš připomíná peklo, ale doufám, že jak v pekle se tam nebudu cítit. Těším se na vás, Zbigniew Czendrik. Můj dnešní host, Zbigniew Czendrik. Ahoj, Zbi. Ahoj, Miro. Prosím tě, vysvětli mi, název ušak je od toho křesla? To je od toho křesla, přesně tak. No, ale nemělo by to být trošku vyšší křeslo, abych to měl na úrovni uši? Mám pocit, že to je pod ušak. Ale když se pěkně zbalíš, tak je to ideální. Že bych se sunul. Dá se v tom i vyspat. Jsem... Mám vyzkoušeno. My bychom mohli začít se bavit o spoustě věcí. Ale já se tě musím zeptat, jako zásadního odborníka na polský fotbal, jak to, že to zase nevyšlo v tom Kataru? Já ti něco řeknu. Já jsem takový infantilní, dětinský. Já prostě věřím těm fotbalistům, tomu fotbalu. Víš, fotbal je to za prvé biznis pro někoho, za druhé sport, ale pro mě show, zábava, prostě divadlo. A já jsem zklamaný z Polaku. Víš, protože polští fotbalisté se provinili proti všem možným božím přikázáním. Ale hlavně, oni tím pojetím hry zabíjeli fotbal. Víš, oni všechno dělali jen proto, aby hrát nemuseli. Defensiva, to nebyla defensiva, to bylo prostě překážení ve hře spolu dalším hráčům. Znesvětili fotbal, znesvětili mě jako fanouška, úplně katastrofa. Takže no. Si to u tebe dost rozházeli, koukám. Já jsem jim věřil do poslední chvíle a čekal jsem, že my budeme hrát o ten titul a to je prostě, to je, pro mě fotbal je náboženství, víš, a prostě já to prožívám možná tak, jak to prožívají Brazilci, Argentinci, takže prostě mám takového trošku ducha, řekl bych, argentinského, ale chápu, že Argentina se dostala do finále, protože oni mají velkého přimluvce, Františka, papeže Františka, to je Argentinec, no tak víš, no. No ty jsi služebně nižší, jo? Já jsem služebně nižší, takže já nemůžu se stěžovat, no. Ale já bych tady, když jsme u toho fotbalu, jo, protože každý je střelený, ale jinak trefený, a jsem prostě tím fotbalem trošku střelený, trefeným obecně sportem, jo, tak já vzpomínám na takovou krásnou myšlenku polského papeže. Možná kdyby byl Polak papežem, tak bychom hráli to finále. Ale on říkal, Jan Pavel II. Říkal, ze všech nejméně podstatných věcí fotbal je tou věcí nejdůležitější. Takže takhle. Mám oporu v slovech svatého Jana Pavla II. Tím se tak trošku vlastně dostáváme k tvé profesi jako takové, protože lidi tě znají jako katolického kněze, který tady působí 30. Prosím tě, v Česku 30, v Lanškrouně 29 let kazím lidi a oni ne se zkazit, mám tam ještě hodně práce. No, takže hodně dlouho.
Já jsem si zjišťoval, jaké to bylo, když jsi přicházel a vím, že tvoji kolegové, kteří vystudovali v Polsku, tak měli možnost jít třeba i do Spojených států, do Švýcarska. No to mi povídej, na tebe zbylo Česko. Česko. A já pocházím z Těšinska, dokonce nějaký zlomek rodiny mám ještě na české straně, tam kolem Jablunkova a tak dále. No tak to víš, že a na tom Těšinsku ty vztahy nebyly ideální, takové mezi Polskem a Čechami a tak dále. Takže já jsem trošku ten byl ovlivněn, takže jsem trošku zhora koukal na Česko a Čechy a tak dále. No, no a si představ, a biskup přijde ke mně s nabídkou, říká, ty tam pocházíš z toho Těšinska, určitě umíš česky, ty bys se tam hodil, jo. Já jsem se začal bránit, říkám, umím dvě slova, pozor vlak, nic víc, jo. No, ale protože jsem vychován v takové poslušnosti k nadřízeným, takže jsem to bral, jakoby tu nabídku, protože mě nemůže tak vzít a poslat do jiné zemi. Takže jsem to vzal. Ale musím říct, že bylo to pro mě trošku zklamání, protože takhle jsem si raj, víš, na zemi nepředstavoval. No to asi kolegové přesně šli. Německo, Anglie, Francie, Itálie, Spojené státy, anebo ta Jižní Amerika. Ale já jsem tu nabídku pak ve finále také dostal. Protože po 3 letech pobytu jsem dostal nabídku na Brooklyn. Víš, a já musím říct, dostal jsem 14 dnů na rozmyšlenou, no a po týdnu mi zavolali, že už nemusím nad tím přemýšlet, že už našli někoho jiného, takže kdybych okamžitě reagoval a řekl ano, já tady v Česku nechci, já do těch statů poletím, tak bych možná tam někde na Brooklynu teď žil. Někdo jiný by vedl se mnou rozhovor. To nevím, protože ty jsi hodně speciální, kněz, musím říct, ale zeptám se ještě jednou, dá se to pořád pokládat za misijní práci, to, že odcházíš z Polska, byť třeba do Česka, anebo do Spojených států? Víš, to není o misijní práci. Misijní práce vypadá trošku jinak, to bych musel kopat studny, víš, a budovat školky a budovat nějaké nemocnice. To je přece jenom ta misijní práce, probíhá v takových těch chudších zemích afrických nebo jiných. No, ale to byla taková vypomoc jakoby z určité solidarity katolické církvi v té době v Československu. Takže protože my jsme přece jenom těch kněží měli více. A tady těch kněží bylo velmi málo a ten věkový průměr velmi vysoký. Takže to byla taková vypomoc. Ono někdo říká, jo, že na misie do Čech, ale to nebyla. Od samého začátku nešlo o misie, jakoby takové, abych já obrácel ateistické Česko na víru, to ne. No to by se tě taky nepovedlo. Je pravda, že díky tomu mám tady poměrně dost práce, no, víš, zase jsem v takovém prostředí, kde se můžu předvést. A ty jsi mě jednou potěšil, protože v nějakém pořadu, nebo bylo to v článku novinovém, jsi mě citoval, protože si zaslech jeden z mojich oblíbených vtipů. Víš, proč Pán Bůh miluje ateisty? Protože ho ničem neobtěžují. A já si myslím, že Česko je zemí, kterou Pán Bůh miluje. Víš, protože tady je 90% těch, kteří ho nechávají v klidu. Rozumíš? Absolutně ho neobtěžují nějakými zdlouhavými modlitbami, jak my Poláci a další, víš, a tak dále. Takže si myslím, že on Čechy miluje. Čím to je? My přece
K vám Polákům máme hodně blízko, nejenom geograficky. Rozumíme si, i když já nebudu mít polsky a Polák nebude mít česky, domluvíme se. V tom určitě problém nebude. Ale přitom směrem k církvi jsou to dva světy. Já ti můžu ti to tak krátce vysvětlit. Neznamená, že to vysvětlím přesně, že to tak muselo být, že to tak je. Já si osobně myslím, že, ne, že k tomu došlo tím určitým historickým vývojem. Víš? Ta církev polská nebyla nikdy rozdělena. Česko mělo svého Husa, Německo Lutera, Zwingli, Calvin, to jsou všechno reformátoři. A ty, kteří ty myšlenky reformace nosili do Polska, přinášeli, takže to byli cizí lidi. A prostě se to nepotkalo s přijetím. To znamená, že ta polská církev nebyla jakoby rozdělena. A to je podobně, když se rozpadne manželství, jsou tam děti, tak ty děti jsou prakticky nikoho. Víš, ani maminky, ani tatínka. A já si myslím, že podobně se to stalo v těch zemích, kde došlo k tomu rozdělení církve na tu protestantskou, katolickou a tak dále. To nebylo dobře. Ale říkám, myšlenky reformace jsou dobrými myšlenkami byly. Dokonce Jan Hus byl prohlášen za Janem Pavlem II. Za reformátora církve, ne jak přes staletí církev katolická vnímala Jana Husa, že to je kacíř a heretik a tak dále, ale byl jakoby rehabilitován a podobně i ostatní reformátoři. Takže patří to do je to součást historie celé církve, no a tohle to jakoby přispělo k tomu, k té takové trošku vlážnosti, s kterou se tady potkáváme. Já si osobně myslím, že to není pravda, že by Češi byli ateisté, že by byli nevěřící. Můj osobní názor je, že všichni jsme věřící. Jen někdo si to trošku uvědomuje a někdo o tom ani neví, že je věřící. Víš? Ale ve finále víra je něco, je součástí našeho života. Bez víry těžko se nám žije. Ano, dá se žít, to není problém. Protože co mi dává víra? Já si myslím, že z víry mám jen to, že ten můj život je možná radostnější, já nevím, jestli jsem... Možná, že jsem trochu šťastnější, ale neznamená, víra mi nedává štěstí. On dělá ten můj život jen šťastnějším možná. Jo? Nedělá víra, se mě nedělá lepšího člověka. To, že jsem věřící, nevím, jak to ty máš s vírou, ale kdybys byl nevěřící, tak neznamená, že já věřící jsem lepší člověk než ty, protože být dobrým člověkem to má každý člověk vepsané ve svém srdci, tam máme ten vnitřní imperativ, dělej dobře, nedělej špatně, to znamená povinnosti každého člověka je být dobrým. Můžu získávat určitou, možná pro ten dobrý život, určitou motivaci. Je to něco, co mi může dávat drive, ale není víra, není to není něčím, co prostě každý musí vyznávat. A pak ještě je důležitá věc, rozdíl mezi vírou a náboženstvím. A lidé tady v České republice odmítají náboženství, odmítají církev jako instituci. Takže víra naopak si myslím, že je něco víc než náboženství. Náboženství to je chodit do kostela. Ale víš, život není o tom, život z víry není o tom chodit do kostela. Vem si, kolik lidí chodí celý život do práce a nic neudělá. A jsou takové lidi, kteří celý život chodí do kostela a co z toho, že jo, a nic. Jo. Protože já si myslím, že víra je něco intimního, co člověk v sobě má, nedokážeme to popsat, definovat, ale něco, čím někde tam žijeme. A mně se líbí to slovo intimita, něco intimního, co v sobě mám. Takže víra je něco víc než náboženství. Dokonce víš, že církve i společnost rozdělují. To je něco podobného jak strany politické. Ale zase opravdová víra
ty lidi spojuje. Stejně jak lidi můžou spojovat určité pozitivní hodnoty těch politických stran, protože one, některé jsou nositeli něčeho dobrého, pozitivního a tak dále, určitý hodnot. No takže, takže tak. Ty jsi se ptal, jak já to mám s vírou. No, kdybych to bral, ano, ne černá, bílá, tak samozřejmě jsem nevěřící. Já to mám tak, že nevěřím v Pána Boha a mám takový pocit, že on nevěří ve mě, že to máme srovnaný. My se tak občas jenom tak nadáváme. A počkej, ty mi napověděl krásnou myšlenku. Ano, víra o tom je, víš, důležité je žít tak, aby Bůh věřil mně, víš, a já si říkám to, že máme tady plno ateistů, to není problém. Představ si, že by z Boha se stal ateista. No tak to by byl konec světa. No počkej, a co když je? Možná, protože sedí, kouká na nás tady, na ty lidi, to, co se kolem nás děje a říká, existuje ještě člověk, kterého jsem stvořil. A víš tu myšlenku, odkud mám? To je film s Bolkem Polivkou Zapomenuté světlo. A na ten film se tě chci zeptat, protože viděl jsem tvoje fotky s Bolkem, no. Jak štípete dříví, teda ty se snažíš štípat dříví, on ti zřejmě radí. Ano. Ale já tenhle Michalkův film považuji za jeden z nejlepších, který tady byl kdy natočený. Stejně tak, jako je třeba Zabít Sekala, tak stejně tak Zapomenuté světlo. A já jsem se chtěl zeptat na to, jak ty si vnímal tu jeho roli faráře, protože v Čechách se na faráře, hlavně teda ve filmografii, kouká kolikrát spíš jakože komicky a nedůvěry hodně, ale tohle byla tak plná figura. Miro, já ti něco řeknu, ty jsi prostě jak trefil na ten hřebiček, nebo jak se to říká, trefit, no, trefil jsi to, prostě, já ti musím říct, a navedl jsi mě na to, že víš, když jsem šel do semináře, tak ano, na základě určitých zkušeností měl si určité vzory jako kněží a tak dále. To je jak se sportem, víš, ty hvězdy přitahují ostatní malé fotbalisty a já nevím, u nás v Polsku v určitou dobu všichni byli ostříhani na Lewandowského, jo, takhle přijedu domů k bratrovi, tam ty bratranci, ty děti, každý Lewandowský, jo, malý, střední, velký, jo. A to jsou ty osobnosti odehrávají v našich životech důležitou roli. A já ti musím říct, že sice měl jsem nějaký vzory a kněze, kteří mi něčem imponovali, ale tím největším vzorem to byl přesně Bolek ve filmu Zapomenuté světlo. A ono to bylo začátkem 90. let, když už jsem byl v Lanškrouně. Pamatuju, jak jsem se na ten film těšil. A já jsem si řekl, když jsem to viděl poprvé, ten film, říká, takovým farářem, takovým knězem, jak ten Bolek v tom filmu by chtěl být. To je ten, řekl bych, to mě nejvíce ovlivnilo. To už jsem byl kněz, pochopitelně, že. Ale bych řekl, že nikdo mi neukázal krásnější příklad toho faráře. To je úžasné. Pro mě, na mě to hrozně silně působilo. To je přesně tak, jak pro někoho může být ten Messi, Ronaldo určitým vzorem pro ten fotbal, tak pro mě ten kněz v tom filmu. Hele, a nelitoval jsi někdy, jednou třeba v životě, že jsi se dal na tuhle dráhu? Víš co, tak já už také dostávám někdy nějaký, se dostávám do úzkosti, deprese a už mě všechno štve a ty mě štveš, rozumíš, když tady jedu, říkám, já jsem takový vůl, zase Mirovi jsem něco přislíbil, 200 kilometrů, zase, ale pak pojedu, skončí ten rozhovor a zase pojedu s takovou euforickou náladou, jo. Takže mě to i štve, někdy si říkám, nechci, aby po mně už někdo něco chtěl a někdy přijdu do kostela, usmívám se na ty lidi, ale někdy byl bych možná šťastnější, kdybych v tom kostele byl sám a nikoho tam zrovna neviděl. To znamená, že do takových situací občas se dostanu, jo. Ale to někdy je přetížením, je to někdy okamžitou náladou, možná i počasím. Ale abych si to spochybňoval, to moje rozhodnutí, to se mi nikdy nestalo. Víš, že navíc já si myslím, že
Já nepotřebuji si to zpochybňovat. Možná, že kdybych se do takové situace dostal, co já vím, tak bych si to, protože potřebuji si zracionalizovat svoje kroky a potřebujeme v nějaké duševní pohodě žít, tak my, když uděláme někdy něco špatného, tak si to nějakým způsobem zracionalizujeme, omluvíme se, jakoby vysvětlíme si to a ve finále řekneme, bylo to dobré, bylo to správné rozhodnutí. Ale ne, já si myslím, já se snažím každý den přesvědčovat o tom, že to moje rozhodnutí, které jsem udělal, bylo to jediné správné a to prostě pro mě nejlepší. To je podobně tak, jak vem si ve vztahu, v manželství. No přece, když se oženíš, tak prostě ta manželka by měla být pro nás tou nejlepší, nejkrásnější a vůbec. Ale nemůžu druhý den po svatbě přemýšlet tak, a co kdybych si vzal Aničku? Proč jsem si bral tu Marušku? Přece... No tak jsou země, kde jo. Ale, no, ano, jsou země, kde jo. Ale já si myslím, že to ne. Nechci si to spohybňovat. Já si myslím, že je to dobré. Nakonec mě to pořád ještě baví, mě to obohacuje, něco mi to dává. Dostávám už tu zpětnou vazbu, takže jo. Když to tak poslouchám, tak si říkám, že já bych měl naprosto zásadní problém v tvojí profesi s raním ší. Musíš stát ráno, venku je hnusně a teď musíš jít do toho kostela a nemůžeš napsat, lidi dneska nedojdu. No prosím tě, já s tím mám také problém. To víš, že já vůbec nechápu, proč ty raní mše. Přece mše je památkou poslední večeře páně a ne prvního snídáně. Víš, že já nechápu, odkud se to bere ráno mše. Jo, dejte mi to v 9 večer. Poslední večeře a ne první snídáně. No takže, ale já naštěstí mám jen za celý týden, tak mám mše ráno ve středu v 8 a v neděli o 9:30. I to o 9:30 je pro mě skoro uprostřed noci, no, takže to, no. No a zároveň, když jsme teď na tom kůru, respektive na kazatelně, tak člověka musí logicky napadnout, že kněz, dobrý kněz, musí být zároveň trošku herec. Já to teď nemyslím zle, ale je to vlastně představení pro spoustu lidí a ty míváš nabito, takže je to i vlastně velká zodpovědnost, jak a co těm lidem podáš. Jasné, ano. Víš, částečně herec ano, ale víš, co je nejdůležitější možná? Je důležité, abychom byli přirozeni. Víš, abychom nehráli faráře, to je to, co jsem si říkal vždycky, že já chci být knězem, chci být farářem a nechci být hercem farářem, nechci hrát roli faráře před lidmi. A to si myslím, že je důležité. Ano, a pak jsou pochopitelně některé věci, nějaký ty gesta a tak dále, co má to něco společného, možná s herectvím, takže vem si, že na fakultě jsme se učili i mluvit kázání, to znamená ta retorika a správné vystupování. To jsou všechno věci důležité, to jsou takové ty věci, které ti pomáhají, to jsou technické věci. A ty jsi vlastně i scenáristou, protože ty si píšeš kázání a musíš ho nějakým způsobem od někud někam vést, vystavit ho. Jasné. Já spíš improvizuji, neznamená, že se nepřipravuji. Já si ho nepíšu, protože já mám ten problém, že mě to svazuje. Pak přemýšlím, co tam mám ještě napsané. Víš, a to odpoutává. Já snažím se to tvořit. To je něco jak vaření v kuchyni, víš jak. To je na tom, já myslím si, že já to covid způsobil, že jsem se trošku zlepšil v vaření. Nejsem kuchař, abych vařil, ale občas něco uvářím. A víš jak, a mě hrozně baví i předvádět se, když pozvu návštěvu a teď dělám něco dobrýho, víš, a tak dále. Ale ten proces vaření, to je to, co miluji.
co je nejzajímavější. Taková, já dělám experimentální kuchyň. Pochopitelně odneslo to nějaký nádoby. Skončili, potkanům jsem poslal nějakou hovězi svíčkovou. A od té doby nemáte potkany, že? Ale, jo. Ale takže s tím jsou spojené určité oběti. Jo. Není to levná záležitost. Jo. Ale chci říct, že pak když to uvařím, tak mě nejvíc baví sledovat ty lidi, kteří si pochutnávají na tom jídle, které připravím. Mě už to jídlo nechutná. Já už s nima, a říká, a ty nebudeš jíst s námi? Říká, já už jsem ochutnávání a připravoval, já jsem se už toho najedl, víš. A to je podobně jak s tím kázáním, víš, že já to je to, jak to vaření. Rád to tvořím na místě před těmi lidmi, anebo s těmi lidmi. Protože kázání, víš, já si něco napíšu v té svojí intimitě. Ale kázání by mělo být dialogem. I když vypadá to jako monolog. Ale je důležité číst lidi a já se teď musím nějakým způsobem přizpůsobit. Vím, že mi tam někdo usíná, no tak musím zareagovat. Říkám, něco je špatně, jo? Něco jsem přesolil nebo nedopepřil a tak dále. Takže musím reagovat, takže to musí být dialog, i když vypadá jako monolog. A nemůžu být připoutány a svázány tím papírem a teď jsem si to připravil a teď to na vás vysypu a mi je to jedno, jestli vás to zajímá, nezajímá, jestli vyvolává vás emoce nebo nevyvolává emoce. Tady už padlo to, že jsi taky třeba mohl být v Brooklynu, tak by si býval třeba mohl absolvovat mše z gospely, se zpěvy. No, a já musím říct, že tohle se mě teda hrozně líbí, když něco podobného vidím. No já ti řeknu tak, my jsme, víš, obecná představa věřícího je, že by měl vypadat vážně a nejlépe smrtelně vážně. A u nás ty lidi tak někdy v těch kostelích vypadají. Před kostelem vypadají ještě celkem normálně, pak překročí prach kostela a říkám si, to jsou úplně jiní lidi. Moje mamka, já jsem mojí mamce vždycky to vyčítá, říkám, mami, ty vypadáš, jak by těm tam sundali z kříže, co se s tebou v tom kostele děje. Jo? A já bych, víš, zase použiju příměr ze sportu. Protože si myslím, že ten sport je určitou formou náboženství. A když vemeš mistrovství světa, Liga mistrů, tak ten scénář těch zápasů je postavený a řekl bych na té naší církevní liturgii. Když máš mši, zvonek zazvoní, jde průvod, ministranti, víš, a hraje se píseň, do toho se zpívá. A to si myslím, že to je něco podobného. Tady také jdou tyhle ty rozhodčí, to vedou a teď se postaví a zpívá se hymna. A tak. Takže Liga mistrů má hymnu, pak na mistrovství světa ty naše hymny hrajou a tak dále. Takže jsou tam místa, které ty lidi zvedají ze sedadel. U mě v kostele během mše také je zvedám ze sedadel. No. To znamená, že si myslím, že tohle to má něco společného. Jenže osobně si myslím, že ten sport zašel dál, že my jsme zůstali stát na místě, víš. Já bych upřímně řečeno, já bych si přál, víš, jednou zažít na mši u mě v kostele v Lanškroumě mexickou vilnu. Víš, ale to přeháním trošku, ale si myslím, byl jsem na basketu tady a mám rád tyhle ty sporty a víš, jak i v Americe, jak to vypadá, že je to určitá show. Je tam ten základ toho sportu, těch 45 minut nebo 3x20 a tak dále. Ale pak ještě něco, čím se to jakoby doplňuje. A já si myslím, že u nás v těch kostelích by šlo to něčem okořenit, doplnit, oživit. Tak jak to je v té Americe, přesně ten gospel, víš, a je to, a tam čiší taková ta radost z toho tam je vidět, že víra to není o tom, že víra nám bere radost ze života, ale ta víra těm lidem tu radost dává. A to mi to postrádám trošku, jo. Mě si teď přivedla na myšlenku, na vzpomínku, když jsem byl dvakrát za sebou delší čas v Brazílii, tak tam taky nepotkáš skoro ateistů. Lidi hodně věří Boha v Jižní Americe. Ale oni věří v jinýho Boha. My tady, když to tak sleduju okolo,
tak tam někde sedí ten poslední spravedlivý přísný soudce a my bychom měli být ti malí a pokorní. Ty Brazilci, ty především teda Ježíše, berou jako kámoše. Oni se s ním normálně povídají a v podstatě on s nima chodí na ten fotbal. A do té hospody na to pivo jde s Ježíšem. Jo. No. Ale to je to, co mě fascinuje, co se mi líbí. A já to takhle tak vnímám. Jo? Já jsem také tu a tam prožil bohoslužby, byl jsem mezi těmi věřícími. A říkám, jaký je rozdíl v tom prožívání té víry. A já si myslím, že za to jednou fakt od toho Pana Boha budeme potrestáni. Protože my mu kazíme image. Víš, my z něho děláme tohoto soudce přísného, víš, takže prostě za to jednou budeme pikat, jo. Měli bychom se mu... No ty ne, ty, jasné, ty ne, ale možná já. Ale ne, já zase věřím v toho Boha takového lidského, že jo, my jsme ho odličtili, ale máme Vánoce, Bůh se stává člověkem, Ježíškem, proto ty Vánoce jsou tak kouzelné, krásné, protože přichází v podobě toho dítěte, víš, a tak dále. No nic, Miro, já budu mávat našim divákům, bylo mi s tebou dobře a máš prostor na poslední otázku. Tak já si tě zeptám na jednu věc, která mě teda extrémně zajímá z toho náboženského pohledu. Mně přijde vždycky, omlouvám se, až trošku směšný, když se sejdou hlavy různých církví a teď spolu debatují a přitom, teda jestli já tomu dobře rozumím, Bůh by měl být jeden a teď každý má nějakýho svýho. Ano. Říkám tak, ježišmarja. Ne, Bůh je jeden, jen ty jména mají různé. Víš, takže to je o tom. Ale já ti něco řeknu. Já se nad tím nepohrušuji. Ten svět je nějakým způsobem rozdělený na ty sféry vlivu. Máme tady křesťanský svět, hinduistický, buddhistický, židovský, muslimský svět. A pak křesťanství, když vemeš, tak je rozdělené na církve různé. Pravoslavnou, evangelickou, bratrskou, luteranskou, augsburskou a tak dále. A je to zase o našem nazírání na tyhle ty věci. Někdo bude se tím pohoršovat, říká, jak je možné přesně, jak je možné, přece Bůh je jen jeden, církev by měla být jedna. Jo. Ale můžeme se na to podívat trošku jinak. Máme dvě oči, abychom to jednou mohli přimhouřit a podívat se na to trošku jiným pohledem, jinou perspektivou. A já jsem to našel v knižce, taková malá knižečka, když jsem dostal do ruky Razima Kohaka hesla. A on přesně tu rozmanitost přirovnává tu církevní k jarní louce. Přece ta jarní louka je krásná tou pestrosti těch květin, těch trav, které tam rostou. Představ si, že na světě bychom měli jen jednu květinu, pampelišku, která sama o sobě je krásná, ale ona vynikne v té pestrosti ostatních květin. A jinak by to byla nuda, byla by to monotomie, ten život byl by nezajímavý. Takže já to, nad čím se někdo může pohoršovat, já v tom vidím něco pozitivního. A je důležité, že to je takové téma, které probírám často s lidmi, abychom někdy podívali se na některé věci trošku jakoby jiným pohledem. Já ti něco řeknu, používám takový příměr. Já jsem kdysi měl číslo mobilu 777-090603. Z 90% lidi, kterým jsem to číslo řekl, řekli, no ty máš takové VIP protekční číslo, jo. A já říkám, no jo, no, ale kdybych ti řekl, že mám číslo 777-090-603, tak pořád je to stejné číslo, ale už neřekneš, že to je nějaký VIP číslo. Víš, podívat se na některé věci jinou perspektivou. A to si myslím, že je důležité. Takže snažím se i já sám takhle dívat se na svět, vidět to nejen svojimi očima, ale podívat se očima druhých. Hezká slova na závěr. Já ti zde poděkuju, že jsi sem vážil cestu. Musím říct, že to máš teď opravdu
opravdu hodně v programu. Požehnáně. Mám toho požehnáně. A, tak ti přeju, ať zažiješ krásné, byť asi u tebe pracovní svátky. A zároveň ti do příštího roku přeju jednak pořád plný kostel a pak taky pár dobrých rán na fairwayích a na greenech. No, děkuji moc. A já bych popřál také mužu, protože takové nejdůležitější svátky a já používám takový příměr, víš, když jsme v místnosti, kde je hodně světla a venku je tma. A to budeme prožívat i na půlnočních. Venku tma, v kostele se bude svítit. A otevřeme dveře z té místnosti ven, anebo z kostela ven, tak světlo proniká do tmy. Nikdy tma do světla. A já bych všem přál hodně světla v životě. Abychom sami světlem byli. Abychom vnašeli to světlo do života lidí, kteří možná žijí ve tmě. A další takové dobrá zpráva, která z toho plyne, že tma nikdy světlo neporazí. Světlo vždycky nad tmou vyhraje. Můj dnešní host Zbigniew Czendlik. Díky. Všechno jednou končí. To platí i pro dnešní díl Ušáku. Tuhle moji talk show můžete sledovat především na televizním programu Skylink 7, anebo také na mém YouTube kanálu. Eventuálně můžete mrknout na můj Twitter nebo Facebook. Je toho opravdu hodně, kde si můžete Ušáka najít. Ale tohle už je opravdu všechno. Nezbývá mi, než se těšit na příště. Mějte se fajn.